Ano, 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 ano. Jsem moc ráda, že mi voláte. Mám pro vás, myslím, příjemnou zprávu. Zítra? Tak dobře, zítra. Naschledanou. Dále, prosím. Dobrý den. Ano. Já nevím, jestli jsem tady správně. Ano. My jsme zde seznamovací kancelář. A seznamovací, tak to jsem správně, ano, to jsem to hledal. No prosím, tak vezměte prosím ano, místo. Ano, děkuji, Já si sednu rovnou na židli tady přímo ano. Sem, ano. No tak, abych vám tedy rovnou řekl, o co se mi jedná. Mně se tedy jedná, jak bych to tak řekl, tedy... Asi se chcete s někým seznámit, že ano? Seznámit, ano, to je ono, no. A sice, jak to můžete vědět? No, jinak byste sem asi nepřišel. Ano, to je pravda, ano. A sice bych se rád seznámil, víte, s někým tedy za účelem, tedy jak bych to řekl... Za účelem sňatku, zřejmě, že ano. Za účelem sňatku, ano. No a jak to můžete vědět? No, to se dá předpokládat. Ano, jo, to je pravda, ano. A sice bych rád, víte, tento sňatek uzavřel nejraději s nějakou ženou, jestli by to šlo. To je snad samozřejmé. Ano, to už je tady zřejmě tak to nejběžnější, že jo? No, poslyšte, vy si přece nemůžete vzít za ženu nějakého muže. No tak nemožný, to taky zase není, že jo? No, to nemyslíte vážně, to by přece nebylo žádné normální manželství. No tak normální, podívejte se, moje sestra si například taky vzala mužský, ale to je úplně normální manželství. No jo, no. Vaše sestra. No vidíte, jsou i případy právě, že jo, jsou případy, kdy prostě... No poslyšte, my tady zkrátka zprostředkováváme manželství pouze mezi lidmi obojího pohlaví. Obojího pohlaví? Ovšem pouze tak. A to jenom lidi obojího pohlaví? No ano, co se vám na tom zdá divného? No ne, já jenom, abych pravdu řekl, já mám totiž jen jednou, víte? Ale ne, tím myslím jen mezi mužem a ženou. Jo, takhle, ano. Aha, no jo, to je mi taky mnohem milejší tohle. To je pravdu řekl, abych si nějakého mužského snad ani nevzal, víte? No, dobrá, tak přejdeme tedy k věci, ano? Ano. Nejprve, jaké asi představy máte o ženě, se kterou byste se rád seznámil? No tak představy, já nevím, nemáte tady nějaký katalog nebo něco takového? Katalog? Aha. Něco takového tady nevedeme. Nevedete, aha. No a tak já nevím, co tady máte na skladě tedy. Jaké pak na skladě? Já bych nejprve chtěla slyšet, jak si asi představujete ženu, se kterou bychom vás měli seznámit. Jo, takhle, aha. No tak já jsem si představoval tak něco pro ten venkov, víte, tak trochu něco jako štrapácnějšího jsem si myslel. Štrapácnější. Ano. Vy zřejmě máte na mysli nějakou nepříliš křehkou ženu. No tak něco, ano, já bych rád něco připlatil, kdyby to bylo, jak říkám, něco masivnějšího takhle, jako víte, tak trošku. Vy zde zaplatíte pouze zprostředkovací poplatek. Ano. V případě, že u té ženy zůstanete. Ano. No a když ne, tak bych ji mohl později eventuálně vyměnit za jinou, nebo jak to je teda? Ale vy přece u té ženy nemusíte zůstat. Jo, takhle, ano. Zkrátka, my se vám budeme snažit zprostředkovat seznámení dle vaší představy. Ano, no tak já jsem si představoval právě ženu, teda hlavně, víte, bych řekl, nebo nejhlavněji bych chtěl nějakou ženu, která vlastní nějakou sekačku, jestli byste měli takové něco. Sekačku. Sekačku, ano. No, to asi těžko. Ačkoliv... Ne. Počkejte. My zde opravdu máme v evidenci ženu, která jo? vlastní sekačku. No vidíte, tak to bych bral teda, to bych bral. To je opravdu náhoda, hned se vám na to podívám. Ano, a jestli byste taky měla fotografii nějakou? Ano, myslím, že zde mám jednu fotografii té ženy. Ne té ženy, já myslím té sekačky, víte? No, to asi sotva, ale počkejte, já se zrovna dívám, jestli zde mám fotografii té ženy. Mám takový dojem, že ta žena by chtěla nekuřáka a abstinenta.
nekuřáka abstinenta? Ano. Myslím, že takového něco říkala. A že říkáte nekuřáka a abstinenta? No ano. Něco se vám na tom snad nezdá. No ne, já jen, že chce hnedky dva, já myslím, že budu sám, víte? Ale ne, to je samozřejmě myšleno v jedné osobě. Jo, takhle proto. Ano. Aha, no, a tady mám fotografii ano. té ženy. Ta žena je zde skutečně vyobrazena s její sekačkou. Jo, no ukažte. No jo, on je to trochu špatně vidět, ale zdá se mi, že nevypadá akor tak špatně, víte? Ne, to je velmi pohledná žena. Ne, ta žena, já myslím, ta sekačka, víte, že nevypadá tak špatně? Ano, nevypadá. Ale ta žena vám bude jistě také vyhovovat. Jo, myslíte? Ta fotka je trochu malá, tady mám zvětšovací sklo, prosím. No je to zvětší trošku, asi ano. No jo, takhle zase s tím sklem se zdá být taková trošku rozdancaná, bych řekl. Prosím? Ta sekačka, víte? Ta sekačka. Budeme ale teď hovořit o té ženě, ano? No jo, to taky, samozřejmě, ano, ale ona, hlavně ta sekačka... Prosím? Co? Ne, to je omyl. Co jste říkal? Že je nějaká sešlá, se mi zdá, ano. Taky vepředu skoro nic nemá, víte? Ten zadek je nějaký odřený, nebo co, já nevím. Odřený zadek? No jo. A jsou na něm takový dvě boule veliký, já boule? Nevím. No jo. No tak to je normální, ne? No tak jestli takovýhle boule jsou normální, já nevím, no. Nevím. Jestli ta ještě dobře běhá, to teda nevím. Já nevím. Pokud já vím, tak ta běhá ještě jako srnka. Jo, no je naby, no poslyšte. Ona totiž bude dost používaná, víte? On si chce taky někdy vypůjčit můj soused, víte? Váš soused? No jo, no tak on mě na ně zase sežene náhradní díly a tak, víte? Náhradní díly, prosím vás, jaké náhradní díly? No tak podle toho, co bude opotřebovaný, víte? Prosím no, vás. Já nevím, taky se mi zdá taková zvohejpaná, nebo co to je? Jestli do ní něco nevjelo, nebo co takový, já no, nevím. Tak to se stane. Jo. Taky ten zadek se mi nějak nelíbí. No, víte? To víte, všechno je. Nemůže mít tak akorát. No jo, já nevím, jestli doufám, že budeme mít aspoň v pořádku ten vejfu. No, nevím. To já nemůžu vědět, tyhle ty věci. To... No jo, víte, co uděláme to, tak tady je adresa, já se tam podívám. Trochu jí ostříkám vodou, víte, nechám jí chvíli běhat a tak, a kdyby když na ní bude všechno fungovat, tak se sem vrátím a pak bychom se dohodli ještě dál. No. Tak zatím naschle, ano. Jen aby taky všechno fungovalo u vás. Ne, já nejsem na nás.